Vítám vás u Hranického zpravodajství. Opět vám přinášíme aktuální informace z našeho města a okolí. Přeji vám pěkný den. Rozsáhlá rekonstrukce školy 1. máje oddálí některým žákům začátek školního roku. Na základní škole 1. máje byla zahájena rekonstrukce. Začít se s ní mělo již v červenci, pozdržena však byla hned z několika důvodů. Jednak vlastně i tu dotaci jsme získali poměrně nečekaně a později, protože jsme o ní žádali v podstatě letos na jaře a dostali jsme ji už letošní rok, což jsme tak úplně neočekávali, protože už jsme předtím dostali dotaci na základní školu Šromotovo. A potom se nám zkomplikovala i samotná soutěž, samotný výběr firmy, protože některé firmy nám dávaly různé odvolání, což samozřejmě natahuje termíny. Ta odvolání nebyla úspěšná, ale přesto vlastně to znamenalo prodloužení celé té soutěže. No a nakonec ta vítězná firma, nepodařilo se nám s ní navázat dobrou součinnost, takže nakonec vzhledem k nesoučinnosti jsme museli oslovit druhou firmu v pořadí, což také znamenalo další zdržení. Školu čeká výměna oken, zateplení, oprava střechy na 1. stupni, výměna žlebů a svodů a budova dostane také novou fasádu. Vše by mělo být dokončeno do 15. listopadu, a to vzhledem k získané dotaci, která musí být vyčerpána do konce letošního roku. Zpoždění zahájení rekonstrukce budovy však zřejmě ovlivní začátek školního roku. Městská rada bude schvalovat žádost o povolení ředitelského volna, případně volna ministerského. Pokud jej schválí, rodiče nemusí mít strach, že by jejich děti zůstaly doma. Připravuje se pro ně náhradní program a prostory. Žáky základní školy Šromotovo však už nečeká volno jako na konci školního roku. Rekonstrukce budovy tam probíhá přesně podle plánovaného harmonogramu. Na základní škole Šromotovo jsme zahájili vlastně již v červnu, i kvůli tomu se tam upravoval školní rok. Tam práce pokračují, už jsou vyměněná okna, probíhají práce jednak na stropu tělocvičny, jednak na venkovních fasádách a na zateplení. Tady na základní škole Šromotovo probíhají práce podle harmonogramu. Nic tedy nebrání tomu, aby děti usedly do školních lavic 2. září. Stejně jako každým rokem, tak i letos se soutěžilo o získání titulu Vesnice roku Olomouckého kraje. Jako jediná ze 30 obcí Hranicka se do soutěže přihlásila obec Černotín. Vesnice roku je soutěž, kterou pořádají společně Spolek pro obnovu venkova, Svaz měst a obcí, Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky a od roku 2007 i Ministerstvo zemědělství České republiky, a to v rámci programu obnovy venkova. Je důležité, aby obce, které vzkvétají a je v nich čilý spolkový život, měly možnost se prezentovat společnosti jako celku a inspirovat ostatní obce, aby se taktéž úspěšně rozvíjeli. V letošním 12. ročníku soutěže Vesnice roku Olomouckého kraje zvítězila obec Hradčany. Porota ji vybrala z 19 přihlášených obcí a přiřkla ji takzvanou zlatou stuhu. Jako jediná ze 30 obcí Hranicka se do soutěže přihlásila obec Černotín, která v silné konkurenci také uspěla. Získala cenu Naděje pro živý venkov, která je udělována za společenský a spolkový život v obci. Toto ocenění je specifické v tom, jak je udělováno, protože jedna část je číselný výpočet, kdy obec sama do přihlášky napíše, kolik má spolku, jestli je podporuje finančně, jestli je nepodporuje finančně, jestli se ty spolky věnují juniorům, seniorům, mládeži obecně, jestli s nimi spolupracuje, a pak je samotné to hodnocení komise při návštěvě v té dané vesnici. A komise má to největší právo, kdy ona zhodnotí, ano, ty spolky tady vážně fungují a ten společenský život tady funguje, a na základě toho je udělené to ocenění Cena naděje pro živý venkov. Samozřejmě jsme rádi, že jsme uspěli ve vysoké konkurenci a dokázali jsme se, že na tom nejsme tak špatně. Myslím si, že se udělal pro ve vesnici za poslední období hodně a že i občané to oceňují. Obec Černotín, která čítá 780 obyvatel, postupuje za získání Ceny naděje dále do celostátního kola.
Tropické teploty minulých dnů lákaly k vodě. Koupaliště praskala ve švech. V obležení byla i naše hranická plovárna, která zaznamenala rekordní návštěvnost. Od roku 2009 zaznamenala letos hranická plovárna díky tropickým teplotám rekordní návštěvnost. Jen v porovnání s loňským létem navštívilo v tom letošním koupaliště o 30% lidí více. V červenci byla celková návštěvnost 12 268 osob, včetně permanentek, a bylo 16 plně koupacích dnů. Nejvyšší návštěvnost byla 28. července, kdy nás navštívilo 1348 osob, a k tomu se koupalo v krytém bazénu 468 osob. Je to vůbec nejvíc za celou dobu provozu letního koupaliště a krytého bazénu dohromady. Vysoká návštěvnost byla na koupališti i v prvních srpnových dnech. 3. srpna byla rekordní, celkem se v tento den na plovárně koupalo 1500 lidí. Někteří zavítali na bazén odpoledne, jiní preferovali klidnější dopolední koupání. Dopoledne tady ku podivu opravdu není moc lidí, třeba teď tady vidím tak 30 lidí. Tak já bych všem doporučoval, choďte dopoledne. Zejména vy trošku dříve narození. Přestože v uplynulých dnech panovaly stejně jako na jiných místech republiky, tak i u nás v Hranicích extrémně vysoké teploty a sucho, obešli jsme se tentokrát naštěstí bez větších požárů. Během letošního leta, i když je takové extrémní sucho, které vlastně začalo začátkem prázdnin, tak v podstatě není statisticky zaznamenáno větší množství. Je to standardně to, co se objevuje v tomto období, jestli je to prevenci, tak kvalitní prevenci, anebo opravdu lidi si dávají pozor, už jako i vlastně, že chrání sebe a svůj majetek. Tropické dny a noci však neodradili zloděje. Od začátku prázdnin vykradli 7 vozidel a vloupali se do několika bytů a obchodů. Jen z této restaurace si odnesli cigarety a peněžní hotovost asi za 70 tisíc korun. Okradeny byly ale i 4 osoby. Po jejich dopadení budou muset vzít za vděk chládku v cele. Vysoké teploty atakující 40 a výroba vánočního betlému ze slámy. Tak to bylo obrázek jednoho tropického odpoledne v obci Rouském. Konal se tam tradiční, letos již 5. ročník oblíbeného slámování. Z drátu, provázku a slámy tam vznikal betlém. Celkem 15 slaměných figur v životní velikosti. Josef a Marie, 3 králové a také všechna zvířata s velbloudem. Lidé, které při vstupu na výletiště vítali 2 obrovští slamění čmeláci, si i přes velké horko pohodové odpoledne v Rouském užili. Kdo měl chuť a trochu fantazie, mohl si výrobu slaměných figurek i vlastnoručně vyzkoušet. První zářijový den bude patřit v parku dětem. Připraveno je tam pro ně rozloučení s prázdninami. Stejně jako konec loňských prázdnin, tak i konec těch letošních si v nově zrekonstruovaném parku děti užijí. Město tam pro ně ve spolupráci s městským kulturním zařízením, domem dětí a mládeže, uměleckou školou a hasičským záchranným sborem připravilo akci nazvanou Konec prázdnin v parku. Na konci prázdnin se uskuteční již po druhé zakončení prázdnin, a to v parku, který byl v loňském roce zrekonstruován. Myslíme si, že je optimální na to, aby se tam takovéto akce konaly, zejména přes léto, takže doufám, že děti budou moct užít si v neděli příjemné odpoledne a budou se těšit do nového školního roku. Po celé nedělní odpoledne budou pro děti v parku připraveny soutěže a sportovní aktivity domů dětí a mládeže a také ukázky vodního záchranářství. Nebude chybět také bohatý kulturní program. Vystoupí Gentleman's Club, taneční soubor umělecké školy, mažoretky domů dětí a mládeže, dechový orchestr mladých a na závěr v 17 hodin zpěvák Pavel Novák se skupinou Family.
A teď tady máme pro vás tip na výstavu. Pokud máte chuť prohlédnout si současně obrazy, fotografie, keramiku, dřevořezbu, pak neváhejte zavítat do galerie Manželů Musilových. Na třetím salonu výtvarníků se v galerii M plus M představuje současně 11 umělců. Z těch hranických vystavuje obrazy Jaroslav Jakubec a Pavla Lozrtová, dřevořezby Vojtěch Šimon a keramiku Radka Kubíková. Návštěvníci si mohou prohlédnout také fotografie Krištofa Vaňka z Holešova, který je označován za malého Mozarta soudobé fotografie. Ve svých teprve 7 letech má za sebou již řadu prací. Svou tvorbu představil na výstavách nejenom u nás, ale i v zahraničí. Fotím, protože mě to baví a nejraději fotím západ slunce. Díla 11 umělců nejen z hranic si můžete přijít prohlédnout do galerie M plus M do konce prázdnin. Do galerie severního křídla zámku si do konce tohoto týdne můžete také přijít prohlédnout výstavu fotografií Petra Dačického, pojmenovanou z expedice po jihozápadu Spojených států amerických. Na více než 60 snímcích můžete obdivovat přírodní krásy 4 států – Kalifornie, Utahu, Nevady a Arizony. Hranickým fotbalistům se nepodařil vstup do podzimní sezóny. Na domácí půdě podlehli celku FC Brumov. Na stadionu SK Hranice proběhlo první utkání podzimního kola Moravskoslezské divize skupiny E. Muži hranického Ačka nastoupili proti celku Brumova. Hostující tým hrál bojovněji, více útočil. Skóre utkání otevřel v 36. minutě, kdy proměnil penaltu. Své vedení pak ještě navýšil ve druhém poločase, 74. minutě. FC Brumov tak vítězstvím 2-0 ukázal, že je na podzimní sezónu dobře připraven. Na prohře domácího hranického týmu se vedle chybějící kompaktnosti a bojovnosti zřejmě podepsalo několik hráčských absencí. Dnešní zpravodajství je u konce. Mějte se hezky a za týden se s vámi u televizních obrazovek opět budu těšit na viděnou.